Vítejte u speciální epizody pořadu X-Komak. Já, Chaostory.cz, teda s Lukáš Urban, jsem tady zase, ten jako vždycky. Nicméně dneska tu se mnou nebude jenom můj kolega ani novinky ze světa her. Místo toho mi budou dělat společníky tady ty dvě krabičky, které jsou obě, jak samozřejmě vidíte, ze hry Starlink Battle for Atlas. Z toho tedy jasně vyplývá, že se dneska budeme věnovat unboxingu neboli rozbalování. Takže jdeme na to. Nejprve si přibližme, co vůbec Starlink je. Jde o akční explorativní záležitost, která se celá odhrává ve vesmíru, čemuž také napovídá podtitul Battle for Atlas. Z toho jasně vyplývá, že se bude bojovat. Atlas je v tomto případě souhvězdí, které si hodlá podmanit padouch. Vaším úkolem bude chopit se jednoho z pilotů, udělat alianci s nějakými dalšími postavami a padoucha nakopat tam, kam ani slunce nesvítí. A samozřejmě Atlas získat pro sebe. Ubisoft se rozhodl jít stále ještě trochu netradiční cestou a pro hru připravil hned několik hraček. I když hračky je v tomto případě trošku silné slovo. Jde o repliky kapitánů, zbraní a lodí, které se přes speciální nástroje připojí k ovladači a tím interaktivně reagují přímo s hrou. A právě všechny tyto prvky obsahuje starter pack, na který se teď podíváme. Už samotné balení vlastně ledacos prozrazuje. Zepředu vidíte, co je jeho obsahem. Na boku potom máte stručný popis, vzadu se můžete dočíst něco o hře a také zde máte vyobrazeno, jak jednotlivé díly nasadit. A to samé vlastně platí i o další straně, kde to máte ještě stručněji. Před samotným rozbalováním doporučuji připravit nějaké řezné nástroje. Já mám pro tyto případy vždycky u sebe nůžky, protože nikdy nevíte. Erice mývají tendenci být lehce nedobytné, což tady v tom případě se úplně nezdá, protože tu jsou takové ty kulaté lepenky, které v tomto případě jdou velice pěkně dolů, nahoře, dole. Nemyslím si, že úplně musíte být na ten obal nějak výrazně příjemný, protože pochybuji, že na rozdíl od vánočního papíru ho budete chtít ještě někdy použít. Tak, sundáte ochranný obal a jste opět na krabici. De facto je na ní ještě méně než předtím a vystačí si pouze z logy a s přední ukázkou CF edici. Teď už vlastně ty řezné nástroje ani nebudeme potřebovat. Teď už se edice otvírá klasickým, přes západky, otevřeme a pomalu se podíváme, co v ní je. Chvilka napětí, teď dělám celegrace. Tak, to si položíme, krabici, jak by řekl Kryptach, zahodíme bokem. Pardon. Tak a jdeme pomalu na to. Takže, co tu máme? Jako první se podíváme tady na krásný plakát určitě. Ano. Máte tu plakát, který vypadá takhle nějak. A na zadní straně vlastně vidíte všechny piloty, kteří jsou dostupní pro hru. A pod nimi taky lodě a jednotlivé zbraně, které k lodím patří. Můžete to používat tedy buď jako plakát, nebo jako takový návod toho, co můžete ve hře mít. Mimochodem ty piloti se dají ještě dokoupit. Ale o tom si řekneme něco až později. Takže máme tam plakát. Máme tam také hru. Jak vidíte, jde o standardní edici, která se pravděpodobně nijak nemění a neliší od žádných běžných her. Je výhoda, že tady máte diskovku, nejde o žádnou digitální edici, takže to je dobré vědět. Rozbalovat to nebudu, předpokládám, že všichni víte, že se to musí ještě rozbalit, abyste z toho dostali disk. To si myslím, že už není třeba říkat. Tak a teď k samotnému obsahu. Já vám ho takhle ještě ukážu, než se do něj pustím. Vidíte, že je to tady pěkně všechno srovnaný. A samozřejmě začnu tím, pozor, ještě než začnu tím důležitým. Tady ještě vidím, a tady máte ještě povídání. Samozřejmě asi k tomu, že jsou tam drobné části, že by se to nemělo dlabat, pokud vám ještě nebyly 3 roky a podobně. Ano, série upozornění, což vlastně pro vás není nijak důležitý, že pochybuji, že tím budete krmit vaše dítě nebo mladšího sourozence nebo někoho, snad je jasný. Tak, to si dáme úplně bokem, tak a můžeme teda konečně na ten obsah. Než se dostanu k samotnému nástavci, který si chci nechat úplně nakonec, protože budeme kompletovat celou edici, tak si tady na vás vytáhnu nejprve loď. Tak. Pozor, nejde to úplně samo. Teď se mi úplně vybavila scéna z filmu Roničky, kam se podíváš, jak Arnold Schwarzenegger si kontroluje turbomena, kterého koupil u falešných Santa Clausů a polovina se mu rozpadne. Já v tomto případě nechci dopadnout stejně jako on, tak jsem trochu jemnější na to. A tak, dobře. Už se mi povedlo dostat ven loď.
pro upřesnění, abych vám řekl, jak se tato loď vůbec jmenuje, tak si vezmu zpátky to balení, který jsem předtím zahodil a tady ho mám. A loď se jmenuje Zenit. Je to vlastně základní loď, která je ve Starter Packu a kterou můžete vidět na všech propagačních materiálech. Je na plakátech, je v trailerech, je na obrázcích a všude možně, kde se jenom hra prezentuje. Co se samotně modelu týče, je hezký. Šacuju ho na plast, je to pitelný plast, takže by to mělo mezi námi něco vydržet. Váhu má tak odpovídající tomu, jak vypadá, takže není to moc těžký, je to relativně lehký. A už tady ten základní modílek, který tady mám, tak je připravený proto, aby do něj vnikl pilot, aby se nastrčil na ten nástavec a tady se po stranách dávají jednotlivé zbraně. Výhodou těchto modelů je, že když jich potom máte víc, tak je můžete i kombinovat mezi sebou, neboť se dají i vyndat křídla těch lodí, takže si můžete potom z toho udělat takového hybrida několika lodí podle toho, jak vám to bude vyhovovat. Tak, já ho zatím nechám teda v celku, jinak teda jeví se to zpočátku bytelně, samozřejmě určitě časem se můžou ty plíšky trošku jako opotřebovat, ale myslím si, že pro účely hry a než si to vystavíte někam jako pěkné těžítko, tak to bude dostačující. Tak to máme teda loď, sídám se někam tady, dám si na hru. Další součástí balení je tedy pilot. Pilot jde stejně špatně ven, jako šla ven loď. Doporučuji, jestli to budete kupovat někomu, kde je trochu menší, hraje od 7 let, takže jestli to budete kupovat někomu z vašich, dejme tomu, dětí a víte, že je to takový malý terminátor, tak buď mu to nějak trochu jako vyndejte ven, nebo mu s tím pomozte, protože se obávám, že by taky některé ty menší části potom mohly přijít újmě. Tak, tady teda máte pilota, pilot se jmenuje Mason Rana, což je takový silácký hrdinský jméno, to se bude líbit a teoreticky nic moc na něm není. Kdybych měl zhodnotit jeho pomalování, tak je pomalovaný hezky. Stejný materiál jako loď, i plíšky jsou stejný. Takže ano, tady upozornění, že bylo vyrobeno v Číně, Ubisoft China. To by mě nenapadlo. To bych neočekával. Tak, můžeme jít dál, teď už tam tady teda z toho vybavení té lodi zbývají jenom 3 věci. Se zadařilo, já si je radši vyndám všechny najednou. To bude jistější. Ta poslední šla hezky. Tak a máte tady takhle, bych vám to ukázal, máte tady takhle trojici zbraní. Každá zbraň disponuje jinými prvky, už je takhle na první pohled vidět, vzhledem k tomu, že mají i na sobě takový pěkný ikonky, tak vidíte, jakou přednost ta zbraň má. Tady ta je plamenného typu, tady ta bude nepřítele mrazit, vypadá to na rakety. A tady to je klasický kulomet, jak by řekli účastníci Predátora, je čas vytáhnout bezbolesnou. Takže i tu máte. Takže to máme i teda trojici zbraní. A poslední věc, kterou ve Starter Packu najdete, tak je onen držák na ovladač, který teda vypadá teda mnohem bytelnější. Tím je balení prázdné, to nepotřebujete, pokud teda si to pak do něj nebudete dávat zpátky. Tak, i tady se pohybujeme v oblasti plastu. Samozřejmě, abyste si měli tohleto na co dát, potřebujete k tomu ovladač. Ovladač mám při ruce. Montáž nástavce je vcelku jednoduchá, umísťuje se ze přední části. Tudíž pokud máte stejnou obsesi jako já, že nepoužíváte baterie, ale ovladač máte permanentně napojený na USB kabel, nebudete mít tedy s tím žádné problémy a můžete to využívat dál, protože zadní konektor zůstane volný. Tudíž tedy vezmete nástavec, elegantně ho zepředu přichytíte. Ano, je to opravdu jednoduše, pěkně. A tady máte vzadu západku, kterou si takhle přesto přehnete. Jo, ono to, ještě vám to ukážu jednou. Jo. I to doprovodím zvukem. Ano, slyšíte, že to tam zapadne, tudíž je nástavec de facto nedílnou součástí ovladače. Jo? Zároveň tady vidíte, že máte konektor volný a i byste se dostali na baterky, protože ten prostor tady na tu výměnu baterií zůstal, takže se krytka dá v pohodě otevřít. Vznikne vám teda takovýhle hybrid, který je plně funkční. Dostanete se na
Řekněme, že na tlačítka, které kdysi bývaly start a back, se dostane trošku hůř, pokud máte humpolátčejší prsty, můžete s tím mít nepatrně problém, ale i já se tam dospenu, a to vypadám jak lední medvěd, tak je to docela v pořádku. Jinak samozřejmě klasické páčky, které budete pro ovládání potřebovat, ty jsou volné, jak jeden košíček, tak druhý, respektive klobouček, ne teda košíček, tak D-pad a samozřejmě kříž. Písmenek o triggerech a bumperech není třeba mluvit. Montáž jednotlivých dílů je následovná. Kdo by čekal, že už zcela logicky nejdřív umístím loď a potom až do ní strčím pilota, má smůlu. V tomto případě je to opačně, protože jak bylo vidět, loď je přístupná ze spoda, tudíž musíte si vzít vašeho pilota a velice opatrně ho strčit ze předu na nástavec. Říkám opatrně z toho důvodu, abyste si náhodou něco nepoškodili, nicméně jde to velice jednoduše. Jo, jde to lehce, jednoduše, potom když ho i třeba chcete, když ho chcete odpojit, není žádný problém, jo, vidíte, že tam jde zcela jednoduše, nastrčíte, nasunete, tak. Teď si můžete vzít vaši loď, kterou, myslím si, že to už asi nemůže být jednodušší, takhle pěkně vemete, zacvaknete, tak. A teď už to začíná být teda hodně zajímavý, upřímně. Už se vám začíná ovladač měnit v jednu velkou repliku lodi Enterprise pomalu. Ale musím říct teda, že to má něco do sebe, akorát se obávám, že budu mít tendenci mířit s tou lodí a naklánět si ji podle potřeby. Ne, to už samozřejmě si děláme graci. A zbytek, který máte, je zbraně. Zbraně už zcela jednoduše, opět konektory odpovídají, takže dejme tomu, chcete mít. Tady jednu zbraň, vezmete si druhou, tady chcete mít druhou zbraň. Je to zcela intuitivní, myslím si, že není na tom absolutně na co pokazit. A to je právě to kouzlo. Všechno, jak tady teď interaktivně měním de facto za chodu na tom ovladači, tak všechno se okamžitě přenáší do hry, což samozřejmě si ukážeme hnedka za chvíli. Takže jak to tady takhle pěkně vyměňuju, vyměním jednu zbraň za druhou, tak se mi to okamžitě přenese do hry. Ve výsledku tady máte takovéhle cosy, co samozřejmě může fungovat i zcela samostatně. Pokud hodláte propadnout Starlinku natolik, že de facto nedáte ovladač z ruky, tak se nemusíte bát, že by to něčemu vadilo. Ovladač bude normálně držet i takhle. Ano, jeho váha trošku stoupla, přece jenom, i když jsou modely plastové, tak nějakou svoji váhu mají. Nicméně není to nic, co by vám... Nemyslím si, že by vás z toho bolely ruce po nějaký delší době. Samozřejmě může se stát, že pokud hodláte hrát 5-6 hodin v kuse, tak už asi tu váhu té lodi trošku pocítíte. Pokud bych měl takhle rychle zhodnotit, co je na tom možná trochu nepraktické, tak jsou konce křídel, kdy pokud jste zvyklí trošku víc elaborovat sklouby, tak tady můžete o ně škrtat. Je to trošku asi o zvyku, nicméně jiné lodě takové problémy mít nemusí, protože jsou koncipovány trochu jinak, což za chvilinku uvidíte. Tak, ale musím říct, hezké to je, hezké. Jak už jsem říkal, nebo jak bylo vidět v přiloženém plakátu, doplňků pro hru je hned několik. Máte celou sadu pilotů, celou sadu lodí, která se vždycky prodává v celku, anebo taky samostatně. Myslím si, že je lepší určitě kupovat to jako celek, protože dostanete jako v tomto případě pilota, loď a nějakou zbraň k tomu navíc. V tomto případě se jedná o Neptune Pack a i ten si teď rozbalíme. V tomto případě je balení už bytelnější, už to nebude jen tak lehce otevřu, odlepím. A ve své podstatě je v něm ve zkratce to samé, co bylo na Starter Packu, opět vzadu vidíte, co v tomto případě balení obsahuje. Jde o loď Neptune, jde o pilota Judge a jde o jeho zbraň Levitator. Vypadá to na nějaký paprskomet. Tak, stejně tak tady máte opět vyobrazeno, jak se celý model kompletuje, kdybyste náhodou asi neměli Starter Pack, nicméně bez Starter Packu se nedostanete k tomu podstavci. Tak, můžeme tady na to. Řekněme, že takhle to bude stačit. Tak. Standardní balení může pryč, opět zahazuji dál. A teď už jsme vlastně u toho, co jsme viděli předtím. Opět v tom bytelnějším, v té bytelnější pástvi, tady máte stíhací loď, máte tady pilota a máte tady tu jeho zbraň. Všechno si vyndáme, pokud to půjde.
V tomto případě jsou tu i úchyty, aby to líp drželo, tudíž buď se vám to povede vydolovat přes ty úchyty, nebo zrovna u pilota doporučuji radši si to odstřihnout, je to přece jenom lepší, pilot jde pak i líp ven. A loď, jak se zdá, je pouze vsunuta, aspoň tady doufám. Abych pravdu řekl teda, balení, to nepotřebujem. Tak, abych pravdu řekl, tady ta loď působí mnohem lépe, nebo ne mnohem lépe, působí tak jakoby majestátně, že řekl bych, že i o něco těžší možná, nicméně kompozice je stejná opět. Tady nástavec na uchycení, semhle přijde pilot, tady opět se přidají zbraně a křídla, jak jsem říkal, jsou odjímatelná. Tak, teď si můžeme ukázat i, jak se vlastně to, jak se ten model kombinuje. Tudíž vemu ten starý, zase ho takhle odstrojím. Kdo má rád pořádek, si dá určitě jednotlivé části bokem, aby si nepopletl, která edice patří ke které. Nepotřebujete na to žádnou velkou sílu, myslím si, že by s tím ani mladší hráči neměli mít problém. Uděláte pár tahů, ovladač je odstrojený a teď už si tam zase můžete naroubovat dalšího pilota. Šup, tady máme pana Judge, myslím, že se jmenoval. Tak. To šlo úplně lehce. Ne, ještě to nešlo úplně lehce. Tak. Když tak se toho nebojte, kdyby to úplně to... Ano, dobrý, tak. Tady dokonce ta loď je o to hezčí, že tady můžete vidět vašeho pilota. Tady úplně to přesto nebylo vidět. Tady na něj máte krásný pohled. A je taková dravější tady ta loď. No a samozřejmě, jelikož tady náš Judge měl pouze jednu zbraň, tak mu ji tam přihefnete. No a pokud máte další edice, minimálně teda ze Starter Packu, budete mít tu trojici zbraní, kterou jste měli, tak teď to můžete prokombinovat společně s tím. Zatímco u tamhle toho modelu se to dává od boku, tady to dáváte ze zhora. Opět, cokoliv na loď napojíte, promítne se vám přímo do hry. Ještě si teda upřímně neumím moc teda představit, jak bude vypadat skutečnost, že máte nějakou válečnou vřavu ve hře a budete stíhat všechno přepínat. Na druhou stranu, možná je to rychlejší, než chodit do menu a přepínat si to v menu, kde určitě customizace lodi bude. Tady jednoduše odeberete zbraň, napojíte si novou, bum, a už se vám to promítá do hry. To samé, pokud si tady v tom případě odpojím křídlo, dejme tomu, že mám připravený křídlo, a k němu už i zbraň. Teď si připadám, jak jsem se vrátil zpátky do 10 let a stavím si tady stavebnici. Pokud máte takhle připravený celou tu sadu, jakoby, a nutně potřebujete výměnu, tak není nic jednoduššího, než mu teda takhle vyjmete celé křídlo, vrknete tam nové a opět celý komponent se přesune opět do hry. Ve výsledku tady máte opět takovéhleho obra, který teda tady v tom případě je teda o něco těžší, než byla tamhle ta loď. A máte tady k tomu spousty dílů, opět jde o plast, který je teda ale pozor šroubovaný, není to jenom nastrkané, je to šroubované, tudíž by to mělo vydržet i nějaké to humpoláčtější ovládání. Toť vše z rozbalování nebo respektive z unboxingu Starter Packu a Starship Packu. Doufám, že se vám video bude líbit stejně jako samotná hra, kterou můžete pořídit i v digitální podobě a to se vším obsahem. Nicméně za mě je trochu škoda připravit se o tohleto všechno. I když hru nebudete hrát, můžete si modílky nechat na památku nebo se jednoduše vystavit. Za mě je to dnes vše, ať vám to hraje a příště zdarec.